Hallo, hallo. Jo. Jo. Tak to jsme na chalupě ve Vojířově u svých známých, bývalých sousedů. Jak dlouho tady jste už? Jak dlouho tady bydlíte? No, 2005, jo. To je bylo. Tak Danko, to je pro tebe, jo? Teď tady vidíš dva mladé důchodce, nevadí ti, jo? Pro Danku to točím, víš, aby viděla, jak se to zrušit. Tady je Marie. No. Tak a já se to točím o ten náleda, co jste vytvořili.